Ty vole, prostě furt tady ty vole do hodinu budeme přerovnávat vole baťůžek zase vole, protože to prostě musíš vole po jednom do píči. A ne, protože vole by to bylo moc složitý vole, asi vole, já nevím. Tak to tady budeme takhle tahat vole všechno, ano. Zaklikáme si, musíme si pořádně zaklikat. Ale to zní dobře teďko. Kdo nekliká s náma, kliká proti nám, vole, protože jsme prostě kreténi a neumíme dát jeden vyprcanej čudlík do píči. Jsem musel rozčílit ty věci hned na začátku. Ale ty se přece nikdy nerozčiluješ. Ne, já jsem klidná, kurva, vyrovnaná povaha.